Ty krávo, do sprchy, vole. A on to na mě sík, ty. Já to na tebe sík, jo. Bacha, bacha, bacha. Je pálivej, vole. No tak mi to nalej do očí, ty blbe. Počkej, vole, on měl dostat gel, je, já, ty vole. Nemám brýle. Počkej, ty vole, já jsem se chtěl mít až po ve středu, ty vole. To nevadí. Počkáme skočí hrát? Počkáme skočí hrát, nebo jak? Jdeme. Počkáme tady, jo? Nej mi vole tady teprů, když už ty vole. Teďka čupem. Ne, to je golbový, ne? Nej mi. Ne, ne, já, já. Já, jakož druhou, kdyby náhodou. Když jste se chtěl točit, jo? To je můj. Musíte mi raz na ramenou, ty vole, jako když se tam sejmuli teďka. Počkej, teď tam nelezte. Počkej, ať to všichni vidějí. Jo, nemáme vraha, ty vole. Máme vraha? Když se zemil. Jem? Počkej, když se pěnil, když jste. Jem? Tak jem. Ah, ma che fantastico! Ah, ce l'ho primo una prima!